Ne. Prosím. Jdou to oni nu. Žené, vole. Tohle už to se je, ty. Ty vole, jsou... Ne, tam je to hodně. Tohle už mají odehráno. To je demolice. Jo, skvělý vlastně, jo. To už se zvaje, hoši. Hele, a tohle je nevá. Můj to, to je ruště sákrý. To je vás. Mě takhle padalo, že je nemožný. Na to byl vždycky alergický, tam nevěděl. Já dám radši tam, abychom ho tady ještě nepolili. No.